Adame, dneska druhá výhra v přípravě, zároveň druhá nula. Asi jsme tam zlepšili hlavně defenzivu proti předchozím zápasům. Tak defenzivu určitě, ale myslím si, že hlavně i, že jsme dali konečně gól, že se nám podařilo dát góla, což se nám moc nedařilo v těch přípravných zápasech. Hráli jsme dobře dneska ze zádu, takže samozřejmě, když hráme dobře ze zádu, tak pak nám to padne i vepředu. A myslím si, že takhle by to mohlo jít v sezóně a snad na to navážem. Ty sám si dneska vstřelil první branku, můžeš nám ji popsat? Tak já jsem to tam nějak přenechal Martinovi Kaharovi a Martin to výborně spoza brány mě našel a já jsem to vystřelil pod vyrážečku a spíš možná se to bylo trošku ze štěstím, že mi to trošku sjelo, golman to nečekal, ale padlo to tam a byl to gol. Dneska si celkově podal výborný výkon, měl si tam i řadu dalších šancí, nemrzí to trochu, že tam nespadlo ještě něco? Tak možná pak v těch šancích jsme byli trošku nedůslední, celá lajna vlastně, mohli jsme to udělat trošku líp a mohlo tam padnout víc gólů, ale myslím si, že jsme určitě spokojení s výsledkem a hlavně, že to padalo i jiný lajně, samozřejmě dala góla jiná lajna a byl to super výkon od celého týmu, nebo super, samozřejmě to může být vždycky lepší. I po druhou branku se podepsal vlastně vaše lajna, kde si nastupoval s Tomášem Redlichem a Láďou Zikmundem, tak jak jsi byl spokojený s tou souhrou? Tak s klukama je to super, protože bruslíme hodně, snažíme se napadat, snažíme se hodně střílet a to se nám dneska dařilo, takže jsme to tam vystřelili párkrát a dali jsme dva góly z toho a kluci jsou super, určitě se s nima rozumím a jsou v pohodě jak do šatny, tak na ledě a myslím si, že nám to klapalo dneska. Rejďa tam střelil zase takovou skrytou střelu, stejně jako v Karlových Varech, bylo to hodně podobná akce. Plánovali jste něco takového sehrát, nebo to bylo spíš vyplynulo ze situace? Tak zrovna tady ta situace, to jsme nacvičovali na tréninku, řekli jsme si, že to budeme střílet i od Manťáku a nějak golman prostě neviděl, šli jsme dobře do brány a vystřelil to tam a padlo to tam a takhle góly padají a budou padat, že? Takže určitě dobrá střela od Rejďi. Teď je před vámi poslední přípravný zápas v Litvínově. Co od toho ty osobně očekáváš? Je to přece jenom extraligový tým? Tak já vůbec nevím, co od toho mám očekávat, protože s extraligou vůbec nemám zkušenosti a jestli nastoupím, tak to bude můj první start extraligové, určitě se na to těším a myslím si, že můžeme Litvínov potrápit, ne-li vyhrát.